Není to dlouho, co jsme si na lenovoblogu.cz představili nový IdeaPad Y580. Předprodukční kus ale nebyl v plné výbavě a tak jsme si na dnešní test vypůjčili nejvyšší českou finální konfiguraci se čtyřjádrovým Core i7 Ivy Bridge, grafickou kartou NVIDIA GeForce GTX 660M, no a také malým mSATA SSD diskem a samozřejmě Full HD displejem. Jednou z kritizovaných vlastností na minulých generacích IdeaPadu Y byly slabé displeje, které měly nízké rozlišení. Y580 přichází hned s Full HD panelem, jehož barvy, ale i kontrast a nehledě na ostrost obrazu jsou s běžnými panely skutečně neporovnatelné. Displej mi připomněl výborné VUXGA panely, které jsme viděli na starších 17-palcových notebookcích. A musím uznat, že je skutečně radost se na ně dívat a radost s ním pracovat. Nejvyšší česká konfigurace, kterou dnes testujeme, přináší 4 jádro Ivy Bridge Intel Core i7-3610QM, 8 GB operační paměti RAM taktované na 16 MHz, grafickou kartu NVIDIA GeForce GTX 660M s 2 GB vyhrazené GDDR5 paměti na 128-bitové sběrnici, no a také kombinaci mSATA SSD disku a 1 TB mechanického disku pro rychlejší běh a start systému. Na Y580 jsme otestovali několik her, jednak moderní Battlefield 3, pak také Crysis 2, ať už v režimu DirectX 10 nebo DirectX 11, ale také starší hru GTA 4. Nyní se velmi krátce podíváme na hraní Crysis 2, v tomto případě se zapnutým DirectX 11 a aktivovaným nastavením Ultra. Oproti režimu DirectX 10 hře v tomto případě poměrně významně klesnou počet snímků za vteřinu. Z DirectX 10 jsme hráli zhruba někde mezi 20 a 25 snímky za vteřinu. V tomto případě je třeba spokojit se pouze s snímky maximálně kolem 19-20, ale spíše v některých náročnějších situacích bude klesat snímková frekvence až k 15. Crysis 2 tedy v nejvyšším nastavení zcela bez problému není možné na Y580 hrát. Battlefield 3 si své nastavení nastavil zhruba někde na úroveň středních detailů, samozřejmě při zachování plného rozlišení 1080p a některých pokročilejších grafických funkcí. Battlefield 3 tak běží o poznání lépe než Crysis 2 a je možné jej v takovém nastavení hrát přibližně z 35 až 40 snímky za vteřinu, což už se dá považovat rozhodně za hratelné nastavení. GTA 4 automaticky upravilo své nastavení opět v plném rozlišení, někde na úroveň mezi high a very high nastavením a s následujícími dohledovou vzdáleností, detaily a množstvím vozidel. V případě takového nastavení se v lepších případech pohybuje snímková frekvence okolo 50-55 snímků za vteřinu, ale ve většině případů klesá na 35 až 40, což je stále velmi dobrá hodnota pro pohodlné hraní. Jak si můžete všimnout, v některých případech se samozřejmě snímková frekvence dostane i pod 30 snímků za vteřinu, to je obvykle během načítání a podobně, ale ve velmi náročných scénách s větším množstvím výbuchů a efektů může klesnout až na kolem 20. Co se chlazení týče, tak v běžném režimu je ventilátor buď úplně vypnutý, anebo po většinu času běží na minimálních otáčkách. A tak prakticky není slyšet, respektive nikdy není hlučnější než mechanický pevný disk, a to ani zdaleka. V plném zatížení se už samozřejmě ventilátor rozfouká, ale jedná se pouze o silné šumění, které rozhodně nebude rušit ani nijak vadit, zvláště zapneme-li si zvuk nebo nasadíme sluchátka. Uváděli jsme si, že nový IdeaPad Y, ale také IdeaPady Z mají
nově řešený spodní kryt, který ukrývá vyměnitelné komponenty, jako je operační paměť nebo pevný disk. Nově stačí pouze odšroubovat dvojici šroubků. Po odšroubování šroubků stačí pouze kryt takovýmto způsobem odstunout a okamžitě máme přístup k vnitřním komponentám. Nyní si otestujeme rychlost startu IdeaPadu Y580, který je vybavený kombinací malého SSD disku a 1 TB mechanického pevného disku. A notebook byl schopný do operačního systému ze studeného startu nabootovat za méně než 18 vteřin.